A my jsme rádi, že tu máme v Poděbradech na trati. Anežka vyhrála tenhle ten závod v roce 2014. Drží tak nejlepší český výkon na tomto závodě. Hodina 29.43. Její kolegu 2, Tereza Durďáková, kterou tam máme také, ano, tady zdraví diváky. Takže to jsou dvě děvčata, na která budeme pochopitelně velice zvědaví. A se 103 máme ještě Elišku Martinkovou, takže i té budeme držet palce. Máme tam před sebou start prvního závodu, myslím největší favoritky. Představíme ještě v průběhu, ale nesmíme zapomenout na jméno, které už další z žen, které tady v Poděbradech už znají, pocit vítězství. Tak budeme držet palce, závod bude odstartován.